Juraj, koľký ročník organizuje florbalový klub AS Trenčín tieto letné florbalové kempy? Tak toto teraz akurát prebieha 7. ročník. Aký počet detí a zhruba v koľkých turnusoch sa ho zúčastňuje? Každý rok to v podstate rástlo a tento rok je vyrovnaný tomu minulému. Máme 195 detí v troch turnusoch. Ak sú v Trenčine ešte deti, ktoré by chceli vyskúšať florbalový kemp, je stále ešte šanca? Áno, určite je. Čo sa týka toho denného kempu, tam je to v pohode, sme limitovaní akurát ubytovaním, ale pre denných sa dá, kľudne ešte v druhom, treťom turnuse to stíhajú. Zhruba v akých termínoch bude druhý a tretí turnus? A druhý turnus je od 14. do 19.7. a tretí turnus je od 29.7. do 3.8. Milan, pre florbalových fanúšikov si známe meno, pochodil si top florbalové krajiny na svete. Prečo práve Trenčín? Tak jednak, protože se Svírou Matejkou znám hrozně dlouhou dobu. Hráli jsme spolu v Tatranu, když byl na Českém dobrodružství a nějak jsme měli společnou myšlenku, že by dětský florbalový kemp mohlo být přesně to, co tady na Slovensku chybí. Takže jsme se rozhodli před zhruba 7 rokama do toho vkročit, do tohohle odvětví a myslím, že jsme se docela trefili do mezery, která tady byla. Kemp beží zhruba od neděle. Postřehol si nějakých budoucích reprezentantů? Tak na to ještě velice brzy. Tady samozřejmě se může hodně vyvinout, ale ty děti hlavně potřebují získat nějaké pravidelné návyky. A některé věci samozřejmě, které dělají špatně, tak se snažíme odbourávat. A jestli do budoucna tady budeme mít další kluky, kteří teďka hrají za ASko a probojovali se do reprezentace a shodou okolností právě na kempu začínali, tak budeme mít obrovskou radost. Čo by si odkázal takto cez kameru mladým florbalovým nádejám alebo celkovo športovým nádejám AS Trenčín? No, teď asi teda míněno právě na ty florbalisty. A když mají možnost, ať trénují, když mají možnost se učit od starších hráčů, kteří už něco dokázali, a to teď nemyslím věkově, ale klidně od kluků, kteří jsou v juniorském věku, tak ať to maximálně využijí, protože my jsme mladý sport a kluci, kteří už mají něco za sebou a mají ochotu předávat zkušenosti, tak to je k nezaplacení. Já když si vezmu své začátky, tak nikdo takový nebyl a učili jsme se hlavně od hokejistů a vzali jsme takové ty věci, které byly opravdu typické pro hokej. Teď už je spousta florbalových kluků, odborníků, kteří umí výborné věci. Takže jestli kluci z ASK mají možnost se od někoho učit a že se mají od koho učit, protože tady jsou velcí kluci reprezentanti, tak ať to maximálně využijí, protože to je v průběhu léta skvělá příležitost, jak se dál rozvíjet.